radost. Tady už vidíme na dráze Karolínu Erbanovou, nejlepší českou sprinterku a třetí závodnici tohoto ročníku světového poháru. Proti ní pojede vítězka letošního ročníku Heather Richardsonová. Vyhrála celkem 4 závody světového poháru v této sezóně, ale musíme říct, že i Karolína Erbanová jednou v Harbinu dokázala vyhrát. A vůbec nesnižuje ten její výkon. Fakt jde v Harbinu několik předních závodnic, včetně třeba Richardsonové, chybělo. Držme palce, Karolína Erbanová 6. včera na 15. stovce, ale tohle je její hlavní trať. Erbanová letos minuta 13.84. Samozřejmě hodně záleží na startu, ale Erbanová má ty starty vypilované jako printerka. Samozřejmě Heather Richardsonová, to je vynikající závodnice. Podle mezičasu rozběhly velice dobře. Asi pro Karinu bude výhodou, že jede s takhle kvalitní závodnicí. Česnová je držitelka druhého nejlepšího času všech dob. Minuta 13.09. Tak tady vidíte to porovnání s Olgou Fatkulinovou. Česnová ztrácí jenom těsně, Karolína o trochu víc. A tím ospí mezičas, bude to potřeba nakopnout v posledním kole. Pokud se obě chtějí přiblížit těm nejrychlejším časům, Fatkulinové a Vistové. Poslední zatáčka do cíle. Karolína Erbanová vedle ní. Heather Richardsonová. Nebude to velký rozdíl mezi oběma. A Karolína útočí na Richardsonovou. Prohraje. Vyhrála nakonec. Výborně. Dala dopředu tu brusly a díky tomu o 0,3 vteřiny dokázala porazit Heather Richardsonovou. Minuta 16.09. Tak to je velice cenný skalp jedné z největších favoritek na titul mistryně světa. Podívejte, ten finish byl fantastický. A 20 setin. Tady už vidíme první trojici. Zlatá medaile pro Rusko, zásluhu Olgy Fatkulinové. Bronz pro, stříbro pro Irene Vistovou, už dvojnásobnou vítězku. Takže tentokrát přidává stříbrnou medaili a pro Američanku Brittany Bowellovou je to vůbec první velká medaile v kariéře. Bronzová závod na 1000 metrů, 4. Kristy Nesbitová a 5. Karolína Erbanová. Myslím, velmi dobrý výsledek. Je to skvělý výsledek, trošičku škoda těch desetinek od bronzový dělali 2 desetinky pouhé. Nicméně je to určitě skvělý výsledek a čas byl také velmi dobré. Opravdu skvělý výkon předvedla ruská závodnice. Myslím si, že to je překvapení, že právě ruská závodnice brala zlato. A tady už ji vidíme, Olgu Fatkulinovou, která si teď samozřejmě rozesmátá, ujívá